dcery Jeruzaléma, neplačte pro mne, plačte pro sebe. Koukám, že si tu dneska někdo nevzal slípy. Tenhle týpek je fakt syn boží. Ještě dnes usedneš po mé pravici v nebi. Super, i na kříži se vyplatí navazovat známosti. Ježíš naposledy vykřikl a tímto výkřikem odešla i jeho duše. Udělala si super oslavu, Marč. Nede, jak se spalo?